Nebudu. To bude říkat. Místo na to na ksichtě. Co tady děláte? Ven! Aspoň mokro tady je. Jsme vytřeli. No víš, já jsem dělat. Hele, poličky jste dělali? Určitě. Jste mě teda dožrali, Hošánci. No ale tak já to opravdu nemůžu. A hlavně jsem to ještě nikdy neudělal. No to je pravda, že jsi to neudělal. Tak se chovej tak, aby se v pondělí mohla změnit. No? To by to bylo, no. A co to tam čouháš v té skříně? Kde dostal ty postele? Ne, to jsem si nevšiml. A tadyhle papírky. To jsi taky tady nebyl, že jo? Jaké máte si? A jinak tady je všechno mezi, no. Ale sedete se do vlastního hnízda, Hošánci. Je vám to jasný? Já jsem chtěl, ale fiče. Tak směl. Musíš, proč tady jsou petlahle ve skříni? Tu si skováváte určitě, že do si do ní dáte pití. Či to je, máte se? A má být vyhozená. Sakra, falchanta. Když se má pití? Říkám vám, polepšujte se a dopsat deníky a přinesete mě v pondělí ukázat. Ne v pondělí, v neděli. V neděli jsem tady. Že neděli budu v pondělí. Jo. Ale pamatujte si, vy máte ten zákaz, máte sem si to ještě rozmyslit. No. Když bude všechno špígl někdo, tak No. se opatruj vás Pán Bůh.